Ztracen v lese. Ztratil jsem se v lese, říkával často můj otec. Když jsem byl malý, když jsme se kdekoliv nacházeli a byli jsme svědky toho, že se někdo jakkoliv chová, ten kluk se ztratil v lese. Říkával a vrtil hlavou, takovým tím rodičovským zklamáním, i když to nebylo jeho dítě. Když jsem se dostal do rané puberty, snažil jsem se najít si své místo mezi vrstevníky. Si ztracený v lese chlapče. Říkával mnohem chápavěji a soucitněji. V průběhu let jsem si prožil těžké chvíle, když jsem se snažil najít, kam na světě patřím, ale táto tu byl vždycky pro mě. I když jsem nebyl zrovna venkovní typ, jeho slova mě vždycky uklidňovala. I když jsem doufal, že mě v lese nikdy nezastihnou samotného, natož abych se v něm ztratil. O mých problémech jsme si nevyhnutelně povídali poté, co svým zvláštním způsobem diagnostikoval mé příznaky, ale já se naučil chápat, jak se stejné rčení chápe různě v závislosti na situaci. I během těch posledních týdnů, kdy bojoval s rakovinou, která ho zžírala zevnitř, byl i on ztracen v lese. Rád bych si myslel, že když zemřel, když jeho utrpení dospělo ke konci, konečně uviděl, co se skrývá za stromy. Asi tak trošku dávalo smysl, že právě když jsem jel z jeho pohřbu domů, ocitl jsem se v mnohem doslovnější verzi jeho všeříkající metafory. Během té doby jsem si byl jistý, že se ke svému starému muži připojím za hranicemi lesa, tak brzy poté, co se na tu cestu vydal on sám. Rozhodl jsem se nejet s mámou a nevlastním otcem Dalem, protože jsem chtěl být sám se svými myšlenkami. S matčiným přítelem jsem neměl problém, vždycky se ke mně choval dost dobře. Navíc rodiče si zůstali blízcí i po rozvodu, protože se oba shodli, že byli vždycky lepší přátelé než milenci. Táta vycházel se svým nástupcem za takových okolností lépe než většina ostatních, ale vždycky mi připadalo, že Dale se snaží až příliš, když byl můj otec na blízku. Možná to nebylo nic jiného než vrozená žárlivost, kterou člověk cítí vůči bývalému partnerovi své drahé polovičky. Možná měl v té situaci nějaké nejistoty, ale když jsme byli sami, s tátou jsme se tomu smáli. S tátou jsem si vždycky rozuměl, mnohem víc než s kýmkoliv jiným v mém životě. Vzhledem k tomu, že to byl on, na koho jsem se obracel, i když jsem si potřeboval promluvit, chtěl jsem být v tomhle případě sám. Myslím, že jsem to taky potřeboval. Kdybych jel s mámou, Dale by se nejspíš zatraceně snažil, abych mluvil o tom, jak se cítím, na což jsem nebyl ani zdaleka připravený. Dokonce i když se se zhora začal snášet déšť, byl jsem většinou psychicky offline, když jsem jel z jedné cesty na druhou. Místo, na kterém chtěl být táta pohřben, se nacházelo několik kilometrů do vedlejšího státu. Do toho, ve kterém vyrůstal, než se přestěhoval. Cesta, kterou jsem toho dne projížděl, mi sice byla poněkud neznámá, ale mé podvědomí se dokázalo soustředit na cestu, zatímco moje mysl se vzdalovala za hranice mého starého Chevroletu. Asi proto mi chvíli trvalo, než jsem zaregistroval kamion přede mnou, který prudce odbočil do druhého pruhu. A právě když jsem si všiml místa, kde se silnice rozdělila a otevřela širokou trhlinu v asfaltu, už to bylo. Zrážka pro nedostatek lepšího výrazu, pro smyk do velké mezery ve vozovce, proběhla tak rychle, že jsem si jen matně uvědomoval, co se děje, než mi všechno zčernalo. Vydatné deště, které jsme zažívali s přestávkami už několik týdnů, Vedli k tomu, že se po celém státě vytvořilo několik takových trhlin. Nedokázal jsem říct, jestli to bylo kvůli špatně udržovaným silnicím, nebo prostě kvůli letitému prosakování vody mezi trhlinami. Nebyl to zrovna můj obor, nebo tak něco. Vzpomínám si, že táta někdy v průběhu toho předchozího měsíce, nebo tak nějak, říkal, že než se usadí prach, budou města pohřbena vedle něj. Možná z něj mluvili léky, ale obával se, že se skrz trhleny může natahovat samotné peklo, natahovat své úponky skrz samotné základy reality, aby si tento svět přivlastnilo jeden úsek cesty za druhým. Když se mi oči vrátili k vědomí, dramatická změna okolí mě zprvu zaskočila. Zatímco když jsem ztratil vědomí, seděl jsem za volantem svého starého Chevroletu, Skutečnost, že jsem se ocitl rozplácnutý na zemi v neznámém lese, mi chvíli trvalo, než jsem si plně uvědomil. Dešť ustal, což mě vedlo k domněnce, že jsem musel být nějakou dobu mimo, ale když jsem přitiskl dlaně na zem a zjistil, že není ani vlhká, začal jsem pochybovat o svém zdravém rozumu. Ztratil se z lese chlapče. Slyšel jsem ozvěnu z hlouby své mysli, když jsem se váhavě zvedl z hlíny na roztřesené a zesláblé nohy. Ve snaze racionálně si vysvětlit své přemístění ve svánku, jsem předpokládal, že mě někdo musel vytáhnout z pravděpodobně pomačkaného auta, než mě otáhl do prostřed lesa, který stál vedle cesty, po níž jsem projížděl. Proč by to někdo dělal, jsem však nedokázal v tu chvíli pochopit. Možná, pomyslel jsem si, se otevřely další trhliny v zemi, takže mě sem někdo odnesl. Možná si mysleli, že cesta není bezpečná a tak mě vysadili tady, než se vydali pro pomoc. Nebylo to nejpravděpodobnější zdůvodnění, ale něco na tom bylo. Zatímco jsem se rozhlížel po svém nově objeveném okolí a hledal jakýkoliv náznak toho, který směr by mě mohl dovést zpět na cestu, stále ví, co jsem si uvědomoval znepokojivé ticho. Vzhledem k tomu, že byla zima, holé kostrovité stromy a mrtvé listí lemující lesní půdu, mi nepřipadaly nepatřičné, ale nedokázal jsem tam najít žádný důkaz, že by tam bylo ještě něco živého. Když jsem pohlédl zhůru, prázdná a šedivá obloha se zdála stejně bez života jako svět kolem mě. Necítil jsem ani vánek. Sice jsem na sobě stále měl oblek, který jsem si oblékl na otců v pohřeb, Oblek, který nebyl zrovna stvořený pro zimní počasí, i když naštěstí nebylo tak chladnou, jak bych čekal. Nebylo ani teplo, ale všechno bylo nějak špatně. Barvy vypadaly tak nějak tlumeně. Kůra stromů byla téměř chorobně šedohnědá. Odhozené listí roztroušené po zemi vypadalo zažloutlé a nemocněji, než bych čekal. Dokonce i šedivá obloha mi připadala spíš jako strop nad lesem než jako rozlehlá prázdnota, což mým už tak roztěkaným smyslům dodávalo jen zvláštní pocit klaustrofobie. Zatím jsem slyšel jen tlukot svého srdce o vnitřní stěny uší, takže křupání pod nohama, když jsem konečně udělal první krok, mě málem přimělo couvnout. Pobyt v divočině, obklopen takovou prázdnotou a tichem, mě zneklidňoval mnohem víc než to, jak jsem se to vůbec ocitl. Byl jsem jako omámený, zatímco jsem se plahočil dál bez konkrétního směru. Vzhledem k tomu, že jediné, co jsem mohl rozeznat v jakémkoliv směru, byly jen další obnažené stromy, nemohl jsem vědět, která potenciální cesta bude ta správná. Bez ohledu na svou nejistotu jsem věděl, že ale musím jít dál. Nedokázal jsem to pojmenovat, ale měl jsem zvláštní pocit naléhavosti, který jako by mě ujišťoval, že musím co nejrychleji dosáhnout hranice tohoto lesa. Scenérie zůstávala neměná, i když jsem šel snad několik hodin. Na začátku své procházky jsem z kapsy vylovil telefon, abych za rozbitým sklem spatřil jen rozbitý displej a absenci jakéhokoliv podsvícení nebo života. Vzhledem k tomu, že poslední věc, kterou jsem si pamatoval, než jsem se na tomto místě probudil, byl pád do zatracené díry ve světě, nebylo těžké přijmout fakt, že můj přístroj nepřežil, i když mé tělo bylo tak nějak bez úhony. Nemám ponětí, kolik času uplynulo, když se ozvalo hučení. To je asi tak nejlepší způsob, jak ho mohu popsat. Hučení, které začalo tiše a postupně se zesilovalo, jako by se něco blížilo. Nebýt téměř dusivého ticha v mém okolí, nejspíš bych si ho ani nevšiml, dokud by mě nepohodilo, pokud to byl skutečně jeho záměr. Co jsem věděl, znepokojivé vibrace, které to doprovázely, mohly být něčím dobrým, něčím, k čemu jsem se měl přiblížit a ne před čím utíkat. Nakonec jsem nestrácel čas zvažování možností a rozhodl jsem se změnit svou procházku v přímý sprint o život. Vzhledem k tomu, že hluk vycházel z mých zad, mohl jsem jen doufat, že zrychlení bylo to správné rozhodnutí. Abych plně ilustroval, kde jsem se v tu chvíli nacházel, myslím, že jsem se domníval, že jsem po nehodě skončil v nějakém očistci někde mezi životem a smrtí. Vzhledem k tomu, že jsem po silnici, do které jsem doslova naboural, neviděl ani památky, zdálo se mi to jako docela rozumná domněnka. S touto pracovní teorií, že musím uniknout z těchto lesů, abych znovu získal svou smrtelnou schránku, jsem se bezprostředně obával, že ten zvuk patří k tomu, co mě pošle do jakéhokoliv posmrtného života, který mě tady čeká. Buď to, anebo něco mnohem zlověstnějšího, co mě možná chtělo dovést k branám samotného pekla. Když se k okolnímu a stoupajícímu šumu přidala jemná mlha, která jemně hladila lesní půdu pod mýma rychle se unavujícíma nohama, byl jsem si mnohem jistější, že musím uniknout tomu, co se děje. Zatímco mě bolela hlava až k patě, což poněkud popíralo mou teorii o tom, že v tu chvíli nemám živé tělo, mé zběsilé myšlenky přerušil terén, který se posunul do prudkého sklonu dolů. Na nejkratší okamžik jsem se cítil ve stavu bez tíže, protože mé nohy nenašly nic, na co by mohly dopadnout. A když se konečně dotkli suchého listí, uklouzly. Byl jsem tak zaskočený, protože jsem se jinak zavýval jak okolím, tak přicházející bouří. Jelikož chyběl lepší výraz proto, že moje mysl bojovala stejně jako moje mávající končetiny. Když můj pád skončil a já dopadl s tělem rozplácnutým tváří dolů na dalším neznámém lůžku ze suchého listí, hučící vibrace se mi zdály zase o kus dál. Moje mysl se snažila zůstat při vědomí, zatímco závrať z mého rychle se sestupujícího pádu způsobovala, že se svět kolem mě točil. Ale nemohl jsem si dovolit omdlít tady, ne s tím, co mě pronásledovalo. Když jsem se dlaněmi opřel o zem a snažil se trochu napřímit, stalo se něco, co zcela jistě vrátilo mé kolísající vědomí zpět k mým hrozivým okolnostem. Zůstaň ležet, příteli řekl neznámý hlas, který se zdánlivě objevil od nikud a strčil mě za rameno zpátky k zemi. Bez ohledu na jeho povzbuzování jsem tvrdě dopadl, protože jsem úplně ztratil rovnováhu a byl jsem překvapen nečekaným dotykem. Cože? Co to sakra? Pšt. Řekl a přikrčil se vedle místa, kde jsem teď seděl. Nech to jen tak proplout, Sledoval jsem jeho pohled zpátky na strmý kopec, ze kterého jsem se zřítil, abych viděl tu hustou bílou mlhu, která se jako mrak linula nad lesem. Předpokládal jsem sice, že ta neobvyklá mlha je něco, co mě pronásleduje, ale plná váha této iracionální myšlenky mi došla až ve chvíli, kdy jsem sledoval, jak asi 30 metrů nade mnou mění směr. Ačkoliv byla tak hustá, že se téměř skládala z obrovské citelné vatové koule, měla po celém svém obvodu vlnky, jako vlny běžící proti směru proudu, které se nekonečně spirálovitě vznášely na místě. Pohled na ně byl poněkud matoucí, jak sebou trhali jedním směrem, zatímco tekli druhým, ale bylo jasné, že řídí nějaké vědomí. Poté, co se to táhlo doprava a doleva, kymácelo se sem a tam, se to nakonec zastavilo a točilo se to pořád dokola, jako by to na něco, nebo v tomto případě na někoho, čekalo. Nevěděl jsem sice, jestli mám svému novému společníkovi věřit, ale jeho uklidňující stisk na mém rameni mi pomohl víc, než jsem v tu chvíli dokázal pochopit. Ačkoliv jsem se na něj ještě nepodíval, už jen to, že jsem měl někoho po svém boku, po hodinách samoty, kdy jsem se plahočil tímto zdánlivě nekonečným lesem, mě povzbuzovalo, abych zůstal co nejvíc v klidu. Oba jsme se dál dívali vzhůru, dokonce i poté, co se mlha začala rozplývat, hned poté si zase razil cestu zpět. Několik minut po jeho ústupu jsem se bál pohnout být jediným svalem, dokonce i poté, co cizinec povolil sevření na mém rameni. Mělo by to být v pořádku, alespoň prozatím. Co to bylo? Zeptal jsem se, jakmile jsem se zvedl ze země. Konečně jsem měl možnost prohlédnout si vzhled toho muže. Cítil jsem se o něco klidněji a všiml si uniformy, kterou měl na sobě. Byla podobná policejnímu oděvu, ale poznal jsem v ní spíš oděv strážců parku. Za ta léta jsem na podobných místech nestrávil mnoho času, ale byl jsem si jistý, že to taky je. A navíc to vzhledem k našemu místu docela odpovídalo. Vypadal o něco starší než já, hubený, ale ve slušné kondici. Z krátkých hnědých vlasů si stáhl klobouk se širokou krempou a hřbetem předloktí si opřel spocené čelo. Měl pečlivě zastřižené vousy, o několik odstínů tmavší než vlasy a byl o pár centimetrů vyšší než já. Nic, do čeho by se chtěl zaplést řekl a vrátil klobouk na místo. To je zatracená pravda. Podíval se na mě a věnoval mi drobný úsměv. Tehdy jsem si všiml, že má téměř průsvitné nebesky modré oči. I když jsem předpokládal, že nejspíš nosí nějaké nové čočky nebo něco podobného, stejně byly téměř fascinující. Samozřejmě, vzhledem k tomu, že všechno kolem nás bylo tak bez života, utopené v tlumených, depresivních barvách, nemuselo to být nic jiného než ostrý kontrast něčeho tak živého uprostřed všeho ostatního, co se zdálo tak bez života a chladné. Takr. Řekl a natáhl ruku. Maxwell Tucker, v těchto končinách Ranger Tak. Nathan Solomon. Nate. Odpověděl jsem a podal mu ruku. Rád tě poznávám, nejte, tak jdeme na to. Jo. Čím víc jsme si povídali, když jsme šli dál a pokračovali směrem, kterým jsem se chystal jít, něčím, čím jsem si nebyl úplně jistý, vzhledem k tomu, že můj pád potenciálně změnil mou trajektorii, tím víc jsem se s tím chlapem cítil dobře. Jeho hlas zněl přátelsky, bylo v něm něco vřelého a přívětivého, jako bych si povídal se starým přítelem a ne s někým, koho jsem teprve potkal. Mluvil o podivných událostech v těchto lesích, lesích, u kterých jsem zřejmě byl, když silnice pohltila mé auto. Ačkoliv jsem se nechtěl pouštět do zmírněných podivných událostí, protože už tak jsem byl ze všeho vyděšený, stále jsem nemohl přijít na to, jak jsem se ocitl tady, tak daleko od svého pravděpodobně zdemolovaného Chevroletu? Pravděpodobně tě to zavleklo sem, hluboko do srdce. Nebylo by to poprvé. To? Chci říct, kdo? Lidi tady tomu říkají prostě šedivý. Vypadá to, že si to rádo zahrává s lidmi, tedy s těmi, které to hned nevyřídí. Počkej řekl jsem a zastavil na místě. Takže nějaký chlap si s lidmi zahrává, nechává je umřít nebo je rovnou zabije? Jen naklonil hlavu a pokrčil rameny. A to je v pořádku? Jakože s tím policie nic nedělá? A vy, rangeři to prostě necháváte pokračovat? Nějaký zvrácený bastard je tam na svobodě a vy... Nikdy jsem neřekl, že je to člověk. Není to zrovna něco, co by se hodilo do normální konverzace, víš? Tohle není nic přirozeného proplížit se s kulinami. Nemůžu říct, co to je, ale není to vázáno našimi zákony. Dobře, řekl jsem a snažil se na chvíli odložit svou nedůvěru. Proč tedy tohle všechno? Proč mě táhl Bůh ví, jak daleko na tohle zvrácené místo, jen aby mě tam nechal bloudit? Má to rádo hry, ať už z jakéhokoliv důvodu baví ho lovit, pronásledovat. Některé se nám podařilo zachránit, ale většina skončí stejně, ať už se to udělá hned nebo až poté, co si myslí, že má šanci. Asi záleží na tom, jakou má zrovna náladu. Možná si měl jen štěstí. Štěstí? To myslíš vážně? Naboural jsem svoje auto, který nevím, kde je. Skončil jsem uprostřed tohohle ponurýho, podělaného lesa, a málem jsem si při útěku od mraku zlomil nohy, což se mi ani nechce věřit, že říkám s vážnou tváří. Proč bych se měl sakra cítit šťastný? Našel si mě. Řekl s úsměvem a mrknutím. Tak co, jsi připraven odsud vypadnout, nebo co? Nemůžu sice říct, že by mě to nějak zvlášť uklidnilo, ale jeho bezzarostný výraz mi přece jen zlepšil náladu. Ano, zdálo se, že jsem jen jeden z mnoha, kdo se stal obětí šedivého, ať už to bylo cokoliv. Ale Ranger tak byl zřejmě svědkem toho, čeho je tahle věc schopná a dožil se mého příchodu. Musel jsem věřit, že jsem v dobrých rukou. Stále jsem moc nemluvil, když jsme vandrovali dál, ale cítil jsem naději, že to uvidím i z té druhé strany. Vzhledem k tomu, že ani nehoda, ani pát z kopce na mě nezanechali tolik ran a modřin, kolik by mohli, měl možná můj potulný společník pravdu. Možná jsem přeci jenom měl štěstí. Tomu jsem ostatně začal věřit těsně předtím, než se mě znovu zmocnil strach. Utíkej! Řekl tak, který si blížící se mlhy všiml dřív než já. Když jsem si znovu uvědomil ten bzučivý zvuk, zrychlil se mi zpočátku tep rychleji než nohy. Ačkoliv jsme udělali, co po nás chtěl, oba jsme sprintovali, co nám nohy stačily, ty mlhové chuchvalce se začaly ovíjet kolem našeho okolí. Proplétali se mezi stromy na obou stranách a kolem nich. Skoro to vypadalo, jako by se nás snažili obklíčit, tlačili nás dopředu, místo aby nám dovolili uhnout nebo se oddělit. Nespomaluji! Zavolal Ranger, když si všiml, že síla mých kroků ubývá. Dělal jsem, co jsem mohl, abych jednu nohu tlačil před druhou, ale když k mým uším dolehl zvuk praskající a štěpící se tlusté kůry, stálo mě to všechno, abych zůstal vzpříjmený, natož abych pokračoval v úprku vpřed. Cítil jsem, jak mi prsty mého společníka obepínají mé zápěstí, když mě táhl vedle sebe. Netušil jsem, jak je možné, že má v končetinách ještě tolik síly, ale jeho povzbuzování a podpora mě dokázali naplnit ještě větším odhodláním a pohnutkou k dalšímu úprku za naději za svobodu. Nepolevuj! Řekl, aniž by pohlédl z cesty před sebe. Až se o co dostaneme, můžeš si odpočinout. Bez ohledu na jeho odhodlání mě pohled na tatáhnoucí se chapadla, která se teď proplétala kolem stromů před námi, ujistil, že naše možnosti se vyčerpávají. Když se před námi mlžné prsty propletly a uzavřely cestu před námi, oba jsme se prakticky zastavili a padli zpátky na lesní půdu. Poté vytvořili hustou mlžnou stěnu v kruhu kolem místa, kdy jsme leželi a z jeho sevření zůstala volná jen země a nebe. Bylo po všem. Ať už hrál jakoukoliv hru, dospěla ke svému konci. Nastal čas, aby si vzal svou odměnu. Nebylo kam utéct, lede, by ten ranger, který mě už jednou zachránil, měl křídla nebo rychlou lopatu, o kterých mě neinformoval. Je mi to líto, příteli. Řekl a ohlédl se na mě, když jsme se zvedali ze země a chystali se stříc našemu společnému osudu. Jak se kolem nás dál točily proudící se vzdušné peřeje uvnitř toho slonovitého kouře, cítil jsem, jak mi srdce buší tak rychle, až jsem se bál, že každou chvíli omdlím. I když se představa, že nebudu přivědomý, abych zažil, co se bude dít dál, zdála být téměř vítaným pocitem, moje mysl i tělo byly v tu chvíli rozptýlené do všech čtyř světových stran. Není to tvoje vina, Takré řekl jsem a snažil se zahnat třes v hlase. Nebýt tebe, už bych byl mrtvý. Válec husté mlhy se začal zmenšovat. Přibližoval se k nám ze všech stran a zastavil se jen pár metrů od místa, kde jsme stáli. Ty mě nenásleduješ. Řekl tak a pomalu unášel hlavu všude kolem. Vypadalo to, jako by z mlhy vystupovaly hybné nohy, jako by se v ní skrývala přízračná armáda. Další mlha se valila vzhůru a vytvářela nad námi jakousi pavučinovou kopuli. Když se i z ní začaly vysouvat nohy, následované téměř průsvítnými těly, kouř se mezi nimi odlupoval, jako když se odděluje cukrová vata. To mě ale nemrzí. Když se z každého mlžného trupu natahovaly ruce, každá z nich měla protáhlé prsty, připravené nás vytrhnout z místa, kde jsme stáli. Můj společník se pohyboval tak rychle, že moje mysl neměla šanci pochopit, co se děje. Mrzí mě to, že s tebou nemůžu jít dál. Řekl a sevřel mi ramena v dlaních. Jen běž dál a neohlížej se. Než jsem stačil zaprotestovat nebo se jinak ohradit, ucítil jsem, jak se mé nohy zvedají ze suchého listí a jak se mé tělo prodírá mezerou přede mnou a protrhává již roztrhané pásy husté vláknité mlhy. Běž! Slyšel jsem, jak se z podivné koule modré energie ozývá křik, když se uvnitř začalo rozsvěcet světlo. Chtěl jsem se sice bránit, Osvobodit toho, kdo mě vrhl na svobodu tak lehce, jako by házel ručník do koše na prádlo, ale ani bych nevěděl, kde začít. Zatímco ho obklopovaly vlnky mlhy, z vysokého pronikavého pištění, které doprovázelo živou záři, mi málem stály vlasy. Dí, jeho teď už téměř zmučený hlas znovu zaječel a znělo to, jako by prožíval bolest, kterou si jen stěží dokázal představit. Jestli mě k tomu, abych udělal, co mi přikázal, inspirovala jen touha utéct, zvednout zadek a utíkat ještě usilovněji než předtím, nebo jen to, že jsem věděl, že mu nemůžu nějak pomoct, nedokážu říct. Ale přesto jsem se za své jednání styděl. Nejenže mi do té doby dvakrát zachránil život, ale musel jsem věřit, že se pro mou záchranu obětovává. Vzhledem k mučivému vítí, které se ozývalo za mými zády, když jsem se hnal dál a hledal bezpečí, jsem si byl jistý, že takový osud potkal i ty ostatní nebohé duše, které se setkaly s šedivým. Když se ten mučivý výkřik přelil v explozi, která zněla, jako by rozstříštila stromy v okolí místa, kde Ranger naposledy stanul, Tlaková vlna mě odhodila zpátky na lesní půdu jako hadrovou panenku. Když jsem tam ležel a cítil, jak mé vědomí sklouzává zpátky do černé, nedokázal jsem říct, v jakém jsem stavu. Mysl mi sklouzávala, snažil jsem se zvednout z hlíny a mrtvého listí, ale ten otřes mozku ze mě vyčerpal veškerou sílu, která mi potom všem zbyla. Než se mi zavřeli oči a já se propadl zpátky do téměř blažené tmy, uslyšel jsem známý hlas. Hlas, který mě překvapil natolik, že jsem se nechtěl nechat unášet. Už budeš v pořádku. Uvidíme se, příteli. Nemocniční postel, ve které jsem se probudil, byla po omdlení v lese Božská. Nebo jsem si to alespoň myslel. Když k mé posteli přiběhla máma a po jejím boku se na mě usmíval Dale, byl jsem ještě mimo. Ať už to bylo z toho, co mi vpravili dožil, aby mi ulevili od bušení v hlavě, nebo prostě z toho, co se skrývalo pod gázou kolem mé hlavy a čela. Neměl jsem tušení. Chvíli jsme si povídali, zatímco jsme čekali na doktora, Moje matka se snažila bojovat se slzami, které jí stékaly po tváři, s rukou mého nevlastního otce ovinutou kolem jejího středu. Ačkoliv to, co mi řekla, se tak docela neschodovalo s mými vzpomínkami, že hasičům a záchranářům trvalo nějakou dobu, než mě vytáhli ze zdemolovaného auta, napůl pohlceného trhlinou v silnici. Když přišel můj lékař a prohlásil, že operace mé prasklé lepky byla úspěšná, stále jsem se ještě domníval, že zranění způsobila tlaková vlna, která mě odhodila na lesní půdu. Zádra kolem levé nohy, stejně jako obvazy kolem levého zápěstí a obou rukou, se hojily kratší dobu než moje prasklá lebka, ale byl si jistý, že se v pravý čas plně zotavím. Během měsíců, které následovaly po mém kratším pobytu v nemocnici, jsem absolvoval spoustu práce, abych převychoval své zlomené tělo a mysl, jakmile jsem se uzdravil natolik, abych tak mohl učinit. Za nedlouho jsem se mohl vrátit do práce, protože, jak mi lékař pověděl, jsem se ze svých zranění plně zotavil. 30 cm jizva přes líný vlasů není příliš nápadná, stejně jako ty přes zápěstí, ale stopy na ruce od doslova mletého masa, které na ní zůstalo po nárazu čelního skla, vyčnívají doslova jako bolavý palec. Přesto jsou některé jizvy z boje malou cenou, když se to vezme celkově. Jakmile se život vrátil do normálu, vydal jsem se o jednom víkendu na krátký výlet do lesa, podél kterého jsem havaroval. Chvíli mi trvalo, než jsem našel stanici Rangerů, ale musel jsem zjistit, jestli je Maxwell Tucker skutečný nebo jenom výplod mé zlomené mysli. Doufal jsem sice, že mi to poskytne odpovědi na otázky, co jsem ten den skutečně zažil, ale zároveň jsem mu chtěl být schopen poděkovat za to, co všechno pro mě udělal. Když jsem zastavil vedle docela pěkného srubu, v němž podle všeho sídlili strážci tohoto kousku lesa, Uniformovaný muž a žena, opírající se o jeden z džípů, mi zamávali. Přemýšlel jsem sice, že začnu s ale když jsem vylezl z tátova starého nákladáku, abych se k těm dvěma s přátelskými úsměvy přiblížil, usoudil jsem, že bude nejlepší přejít rovnou k věci. Ahoj, řekl jsem a naklonil si okraj baseballové čepice. Nevíte náhodou, jestli je tady někde poblíž Ranger Tucker? Takr! Zeptal se vysoký, široký, ramenatý chlap a podíval se na svého společníka. Žena, která vypadala na třicet nebo čtyřicet s tmavými vlasy svázanými do culíku pod kloboukem se širokou krempou, vytvořila zvláštní druh zamračeného výrazu, když mrkla s kolegy na mě. Jediný takr, kterého jsme v těchto končinách měli, už tu není. Řekla a přimouřila oči, jak mě studovala. Aha, Maxwell Tucker, to je on? Ranger tak? Ano, řekla a podívala se na mě velmi zvláštním pohledem. Pracoval s námi asi tak před 15 lety. Páni, přísahal bych, že byl zhruba v mém věku. Nevíte náhodou, kde je teď? Na stejném místě, kde je už asi deset a půl roku, synku. Řekla a gestem hlavy naznačila, že se mám vydat doleva. Když jsem se otočil a spatřil malý hřbitov na kopci, cítil jsem, jak mi z tváře vyprchala všechna krev a nohy se pode mnou podlomily. Hej! Zavolala žena a spolu se svým parťákem mě zachytila dřív, než jsem stihl dopadnout na zem. Během následujících hodin jsme si hodně povídali, i když jsem se zdráhalí říct, jak jsem se seznámil s Rangerem Takem, řekla mi hodně o muži, který nám oběma následně zachránil život. Tehdy byla ještě zelenáč a tak byl jejím trenérem. Jednoho dne, asi půl roku poté, co nastoupila k rangerům, reagovali na volání o útaku v lesích. Těch, které vedli podél silnice jež pohltila mé auto. V domění, že jde o medvěda nebo jinou divokou zvěř, která napadla nevinné táborníky, vyrazili na místo ozbrojení a připravení. Měla jsem pocit, že mi srdce každou chvíli pukne v hrudi, ale tak se tvářil stejně klidně, jako by si šel do kuchyně pro svačinu. Řekla Angie se smíchem a přejela rukou po náhrobku s jeho jménem, Když přišli k velkému zarostlému muži s pistolí namířenou na plačící dospívající dívku, kterou držel a s baterkou v ruce ovinuté kolem ní, nebyla si jistá, jestli tohle zvládnou. Byl tam taky chlapec v jejím věku ležící na zemi, krvácející na listí. Vypadal, že už je dávno pryč, ale to všechno stačilo, aby jí strach téměř ochromil na místě, kde stála. Tak měl na tváři stále ten bestarostný úsměv, jak se snažil uklidnit situaci a pokoušel se přesvědčit rozrušeného muže, aby rukojmí pustil. Chvíli jsem si myslela, že se mu to povede, řekla Angie a z pravého oka jí vytekla slza. Ale když ten velký chlap zvedl zbraň, namířil ji přímo na mě a strčil dívku, kterou držel, k zemi, věděla jsem, že je po mně. Sklopila hlavu a stále hladila náhrobek jako drahého přítele. Smutek vyritý do jejího pohledu mě málem inspiroval k tomu, aby mi vlastní oči vytekly jako ty její, ale snažil jsem se je zahnat. Jakmile ke mně zvedl pistoli, tak mi skočil přímo pod nohy a srazil mě z cesty. Jak věděl, že má čas vyskočit, než velký muž vystřelí na mě, to se nikdy nedozvím. Ale všechno se to odehrálo během několika vteřin, přímo přede mnou. Když ho kulka odhodila na zem vedle mě, sama jsem už vystřelila tři náboje. Nejméně jedna z těch střel zasáhla kanistr, který ten parchan držel, a během několika vteřin ho zapálil jako Johanku z arku. Křičel zaslouženou bolestí. Skočila jsem k dívce, aby ji otáhla pryč, než ji zachvátí plameny nebo střelba. Ale pro taká už bylo pozdě. Byl pryč dřív, než dopadl na trávu. Chvíli jsme mlčky stáli a oba jsme se dívali na náhrobek. Když znovu promluvila, opět jsem ztratil řeč. Byl jsem zmatený ze všeho, co mi sdělila. Z muže, kterého jsme tenkrát sejmuli, se vyklubal pěkný hajzl. Zdá se, že lidi zabíjel celé roky, dokud jsme tomu s takem neudělali přítrž. Když už nic jiného, tak mě uklidňuje, že tak byl poslední obětí Jeremiána Greje. Greje? Zopakoval jsem, skoro spíš pro sebe než pro ní. Jo, řekla a přikrčila se, aby z náhrobku setřela trochu špíny. Ale hrobu se nedočká. Nevím, co udělali s tím, co z něj zbylo, když oheň vyhasl, a ani mě to moc nezajímá. Vzal nám taka a ten mučivý konec si zasloužil. Když přijeli strážci zákona, zbyl z něj jen křupavý rám, z něhož se valili chuchvalce hustého bílého dýmu. Podle Stacy, dívky, kterou jsme tehdy zachránili, ji Grey unesl asi týden předtím. Za tu dobu ji trochu mučil, až ji nakonec pustil do těch lesů. Řekl, že ji nechá jít, když se dostane do bezpečí, ale pokud ji chytne, tak ji připraví peklo. Ten kluk, co krvácel na trávě, to byl ten, co to nahlásil, protože byl svědkem toho, co se stalo, když byl na výletě. Chudák kluk nevěděl, co ho potkalo, když tam Grey dorazil dřív než my. Nikdy jsem jí neřekl celý příběh o tom, jak jsem se s Maxwellem Takrem seznámil ani důsledky toho, čemu nebo komu jsme možná oba mezi těmi stromy čelili. Od té doby, co jsem se krátce po tom setkání přidal k Rangerům, spolu často mluvíme. Stále se bavíme i o takovým. I když jsem možná nikdy neměl příležitost skutečně poznat muže, který mě tehdy zachránil před potenciálně chmurným osudem. Ti, kteří ho znali za života, se se mnou o něm podělili o mnohé. Během let, která následovala po smrti Maxwella Takra i Na Greje, se v tom lese zřejmě děly podivné věci. Čas od času se někdo ztratil, jiní se objevili mrtví. Čas od času se však někdo z těch, kteří byli považováni za mrtvé, objevil zpět, zmatení tím, co se stalo. Ani poté, co tu část lesa uzavřeli pro veřejnost, nebylo snadné zabránit těm, kteří byli dostatečně zvědaví, aby se tam vplížili. Les není něco, co by se dalo úplně zablokovat, ale i tak dělali, co mohli. Zatímco ti, kteří tyto podivné události přežili, si nepamatovali, jak se dostali ven živí, já vím, jak se dostali do bezpečí, nebo kdo je k němu nakonec dovedl. Ať už je to jakkoliv, od mého setkání s šedivým se zdá, že tyto znepokojivé události skončily. Rád bych si myslel, že tak toho Parchanta tehdy konečně na dobro vyřídil. I když chci věřit, že mu to možná umožnilo přejít do čehokoliv, co leží mimo tento svět, mám pocit, že tam venku na nás pořád dává pozor. Táta mi stále chybí. Předpokládám, že mi bude chybět vždycky. Taková je konec konců povaha ztráty. Teď, když mám pocit, že jsem konečně našel své místo na tomto světě, bych mu to rád řekl, víte? Přál bych si, abych mu mohl říct, že jeho syn už není ztracený v lese, ale našel se tam, kam patří. Pochybuju totiž, že by to někdo z nás dokázal předvídat. Děkuji moc všem členům za podporu tohohle kanálu.